Dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu naší série o tom, jak fungují počítače. Dnes na téma hardware. K hardwareu patří všechny fyzické části počítače, takže když to můžete vzít do ruky nebo do toho kopnout, je to hardware. Opakem je software, což jsou všechny nehmatatelné části počítače, to znamená programy a aplikace. V minulých videích jsme z atomů poskládali polovodiče, z polovodičů tranzistory, z tranzistorů logická hradla a z logických hradel klopné obvody a sčítačky. Dnes budeme v téhle hardwarové stavebnici pokračovat a na konci už budeme mít hotový celý počítač. Začneme u součástek, které ukládají, a pak se přesuneme k těm, co počítají. Ve videu o jedničkách a nulách jsme ukazovali dva způsoby, jak si zapamatovat jeden bit. Dynamickou a statickou RAM. Dynamická RAM potřebuje méně součástek a proto je levnější. Na druhou stranu je ale pomalejší a musí se pravidelně obnovovat proudem, aby se informace nestratila. Moderní verze této paměti se označuje DDR a právě ta se nejčastěji používá v hlavní operační paměti, čili v tom, čemu se říká RAMka. Dnešní RAMky mívají 4 až 64 GB, což znamená, že těchto jednobitových buněk se tam musí vejít třeba 100 miliard. Většinou jsou poskládané do mřížek a očíslované podle řádku a sloupce, ve kterém se nachází. Jsou to vlastně takové souřadnice, ale říká se tomu spíš adresy. Když si chcete z takové paměti něco přečíst, počítač musí vědět, na jaké adrese paměti to hledat. Statická RAM používá na každý bit jeden klopný obvod, což na první pohled zabírá víc místa a je to dražší na výrobu, ale zase je to oproti DRAM rychlejší. Proto se tenhle typ paměti používá na registry a cache v procesoru, které si ukládají jen to, co bude procesor brzy potřebovat, maximálně pár megabajtů, ale k tomu se ještě dostaneme. RAM je zkrátka pro Random Access Memory, což znamená, že přeskakování sem tam není o moc pomalejší, než kdybychom data četli postupně po řádcích, což je výhoda. Oba typy RAM jsou ale takzvaně volatilní, čili musí být neustále připojené ke zdroji energie, jinak všechno zapomenou. Jakmile počítač vypnete, v RAMce nic nezůstane. Pro dlouhodobé ukládání dat potřebujeme nevolatilní paměť, která přežije i bez elektřiny. Třeba flash paměť, která se používá v SSD discích, USB fleškách i SD kartách. Flash paměť je složená ze speciálních tranzistorů, které dokážou chytit a obklíčit elektrony, a podle toho, jak velký náboj chytili, si umí pamatovat dokonce víc bitů zároveň, třeba 3 nebo 4 v každém tranzistoru. Je to tím pádem ještě úspornější, ale taky pomalejší než RAMky. Nejprodávanější flashky a SD karty teď mají desítky až stovky gigabajtů a SSD disky klidně i pár terabajtů. A úplně jinak fungují pevné disky. V nich se neustále otáčí plotna s magnetickým povrchem a jedničky a nuly jsou na ní uložené podle toho, v jakém směru je ten daný kousek plotny zmagnetizovaný. K zápisu a čtení pak slouží hlavičky, které se po povrchu plotny pohybují, jak je potřeba. Každou chvíli se ale musí čekat, než se hlavička trochu přesune a než se plotna pootočí. A právě kvůli těmto pohyblivým částem jde o nejpomalejší z aktuálně používaných pamětí. Na druhou stranu jsou dost levné a snadno si zapamatují i desítky terabajtů. Paměti máme za sebou, teď jdeme rozpitvat procesor. Minule jsme popisovali aritmeticko-logickou jednotku a to, jak provádí sčítání. Kromě toho typicky umí i odčítat, zvýšit nebo snížit číslo o jedničku, pár logických operací a různé bitové posuny, které se hodí pro násobení a dělení. Maličko složitější výpočty s plovoucí desetinou čárkou má na starosti matematický koprocesor. Data, se kterými procesor zrovna pracuje, si ukládá do takzvaných registrů. To jsou hodně malé paměti přímo v procesoru a obvykle jsou vyrobené z klopných obvodů. No a mozkem celé operace je řadič, který pořád dokola opakuje takzvaný instrukční cyklus, v angličtině známý jako fetch execute. Začíná to tím, že se řadič podívá do speciálního registru, kde je uložená adresa do hlavní paměti. Tahle adresa ukazuje někam do prostřed strojového kódu právě vykonávaného programu, který už je užitý na míru přímo pro náš konkrétní procesor. Podle adresy se z kódu vybere jedna jednoduchá instrukce, nakopíruje se do dalšího speciálního registru a pak se jí procesor pokusí dekódovat. To znamená, že si rozmyslí,
co se vlastně bude dělat a s jakými daty se to bude dělat. Dejme tomu, že v té instrukci bylo napsáno, přičti číslo z adresy 5 na adresu 8. Operace je v tomhle případě sčítání a operandy jsou dvě celá čísla. V dalším kroku bude tedy potřeba tahle dvě čísla načíst z hlavní paměti do registrů. Jakmile má procesor všechno potřebné v registrech, instrukce se konečně vykoná, což je práce pro ALU nebo matematický koprocesor. No a nakonec zbývá zapsat výsledek zpátky do paměti a posunout se na další instrukci. Další užitečnou součástí dnešních procesorů jsou tzv. Cache neboli mezipaměti. Bez nich bychom se sice obešli, ale zbytečně bychom se načekali. Aby si nemusel procesor pro každou instrukci a každý operand sát do paměti, kopíruje si do cache to, co potřebuje často, nebo to, co bude pravděpodobně potřebovat za chvíli. I na cache se využívají klopné obvody, takže mají kapacitu kilobajtů až megabajtů, ale za to jsou bleskově rychlé. Většinou má procesor víc cache rozdělených do několika úrovní podle toho, jak blízko k procesoru se nachází. Čím blíž, tím menší a rychlejší. Dnešní počítače už si ale s jedním takovým procesorem nevystačí. Respektive takhle. Tomu, co jsme celou dobu označovali jako procesor, se dnes říká jádro. Každé jádro má svůj vlastní řadič a zpracovává si svou vlastní instrukci. No a procesory se dnes obvykle skládají z několika jader. Možná máte třeba 8-jádrový procesor. Pokud toho umí programátor využít, může takhle počítač zpracovávat několik instrukcí najednou. Procesor a operační paměť jsou připojené k takzvanému chipsetu na základní desce neboli na motherboardu. Základní deska se stará o to, aby všechny součástky v počítači dostaly energii ze zdroje a chipset je taková změť obvodů, která tyhle součástky propojí, aby spolu mohly komunikovat. Data a příkazy mezi nimi typicky běhají v takových svazcích vodičů, kterým říkáme sběrnice. A aby si součástky rozuměly, je taky důležité používat stejný protokol. Protokol je něco jako společný jazyk, který musí obě strany znát, aby věděli, co ten prout jedniček a nul vůbec znamená. Další důležitou součástkou na základní desce je malá flash paměť s BIOSem, což je takový primitivní program, který se spustí jako úplně první po zapnutí počítače. Má za úkol probudit a zkontrolovat hardwareové součástky, a pak najít na připojených discích operační systém, spustit ho a předat mu kontrolu nad počítačem. Pokud máte operačních systémů víc, dávám BIOS vybrat, který chcete spustit. No a pak jsou na základní desce ještě konektory, do kterých můžete připojit vše možné další součástky. Třeba pevné disky nebo SSD, o kterých jsme se bavili, flashky, klávesnice, myši, ale taky grafické, zvukové a síťové karty, na které se podíváme teď. Grafické karty mají za úkol počítat, jak bude vypadat obraz na monitoru. Mají na to vlastní procesor i paměť a některé výpočty zvládají rychleji než hlavní procesor. Proto jsou oblíbené třeba na těžbu kryptoměn. Zvukové karty převádí zvuk z jedniček a nul do elektrického signálu pro sluchátka a reproduktory, anebo naopak ze signálu z mikrofonu do jedniček a nul. No a síťové karty umí připojit váš počítač k síti, aby mohl komunikovat s jinými počítači. Třeba pomocí ethernetového kabelu nebo bezdrátově přes Wi-Fi. K tomuhle se ale ještě vrátíme v přespříštím dílu, zaměřeném právě na sítě. Všechny tyhle karty bývaly dřív skutečně samostatné součástky, ale dnes už jsou často zabudované do základní desky nebo rovnou do procesoru. A ještě jeden podstatný detail. Skoro všechny součástky se zahřívají, takže je nutné je nějak chladit. Proto jsou v počítačích kovové chladiče, které mají teplo odvádět, ale taky malé větráky nebo dokonce chladiče s vodou. Tak, teď už máme stolní počítač se vším všudy, jak jsme slíbili. Notebooky jsou na tom hodně podobně, jen mají navíc ještě baterii a všechno je to v nich trochu zmenšené, takže se to taky hůř opravuje. Na závěr bychom se ještě mohli zamyslet, kam bude vývoj počítačového hardwareu pokračovat. Asi jste si všimli, že se počítače neustále zmenšují a stenčují, ale zároveň mají vyšší a vyšší výkon. A nejste první. Všiml si toho už v 60. letech zakladatel společnosti Intel Gordon Moore. Takzvaný Moorův zákon říká, že každé 2 roky se zdvojnásobí počet tranzistorů, které se vejdou do stejně velkého obvodu.
Z obřích sálových počítačů se podařilo vyrobit stolní osobní počítače, pak notebooky, mobily, chytré hodinky a všechny možné mikročipy, které dnes najdeme i v běžných domácích spotřebičích. Zatím to pořád platí, jenomže nic nejde zmenšovat do nekonečna. Dnes už umíme vyrobit tranzistor o velikosti pouhých 10 atomů křemíku. Na takhle miniaturní úrovni je jednak problém tranzistory chladit, ale hlavně tu proti nám začínají hrát zákony kvantové fyziky. Elektrony nedokážou zůstat na svých místech kvůli kvantovému tunelování, které rozebíráme v jednom z našich videí, a menší tranzistory už tím pádem nemohou být moc spolehlivé. Vědci se dosnaží obejít novými tranzistory z atomů uhlíku, ale ani přesto Moorův zákon už nejspíš nevydrží dlouho. Brzy nezrychlíme počítače tím, že do nich prostě nacpeme víc tranzistorů a místo toho se budeme muset čím dál tím víc spoléhat na chytrý a rychlý software, tedy kvalitní aplikace a distribuované počítání. Právě na software se podíváme příště. Ukážeme si, jak funguje operační systém a jak se programuje. Teď ještě krátká pozvánka na týmovou soutěž fyziklání, která se letos koná 10. února v Praze. Jde o každoroční soutěž, kde se v týmech až 5 středoškoláků řeší zajímavé fyzikální úlohy různých obtížností a kromě toho je připravený i bohatý doprovodný program na celý víkend. My sami jsme se fyzikální před pár lety zúčastnili a vážně nás to bavilo. Přihlašování na letošní ročník probíhá do 4. února, ale jestli jste to nestihli, nevadí, další šance bude zase příští zimu nebo u fyzikální online. Všechny informace najdete na webu fyziklani.cz, kde se dá i rovnou zadarmo registrovat. V popisku je odkaz. Moc děkujeme našim příznivcům na Patreonu, všem, kteří nám přispěli tlačítkem díky tady pod videem, a taky vám všem, co nás sledujete a odebíráte. Mějte se krásně a zatím čau.